je vývojem zhruba půl miliardy let vývoje, který následoval. Tím říkám, ve svých hlavách máme informace, které se tahnou do kambrijských oceánů minus 530 milionů let. To, že o nich nevíme, nebo že si je neuvědomujeme, nic neznamená. Ale jsou tam. Za další. Přijdete-li na svět, vaše mozky se začnou soustruhovat. Jednak díky tomu, jaká je informace uvnitř za těch půl miliardy let, a jednak díky tomu, jak se k vám staví a chová vaše zevní prostředí. Především vaše maminka, nebo ten, kdo ji zastupuje. Interakce vašeho vyvíjejícího se mozku s maminkou probíhá celou dobu těch 280 minus 16 dnů, co se vyvíjíte v nitrožiložním prostředí. Nejde čistě jenom o genetickou informaci, kterou máte po svých rodičích, prarodičích a bůsuť jak dlouho. Jde o fenomény, kterým začínáme teď lépe rozumět, který se říká epigenetické. Epigenetických jevů je řada. Říkají genomu, čili genetické informaci, co má dělat a co dělat nemá. Může to být velmi riskantní sdělení. Příklad, jestliže se maminka během těhotenství dostane do stresu, do dlouhodobého stresu, vyrábí stresový hormon, který se jmenuje kortizol. Stresový hormon kortizol se dostane placentální bariérou do mozku plodu a tam ovlivní expresi, čili vyjádření genů, které jsou chemickými, které kodují chemické antény pro příjem dalších stresových signálů. Výsledkem je ten, že maminka ve stresu porodí dítě, které neutrální signály zpracovává jako stresové signály. Jinak řečeno, vyrobí dítě ustrašené. Je to jasný? Za další epigenetický efekt, čerstvě objevený, je ten, že babičky, které kouří, tímto způsobem přenesou zvýšenou vnímavost vůči některým látkám, které zvyšují vyšší riziko rakoviny plic na vnuky mužského pohlaví, aniž by jejich rodiče kouřili. Jasně? Říkám to proto, že tímto, nebo to celé, co říkám, nebo pokouším se sdělit, je, že jak jsme živí, jak tady sedíme, jde o něco za prvé extrémně složitého, za prvé extrémně plastického a za třetí pod extrémním vlivem jak vnitřních, tak zevních podmínek nebo vztahů, nebo jak bych to řekl. Ještě jednu experimentální informaci. Představte si tenhle ten stůl, dlouhý asi tak 4 metry. Představte si, že je z plexiglázu. Představte si, že pod tím stolem, takže jak je z plexiglázu, je průsvitný, uděláte prohnuté plátno. Na ten stůl dáte batole. Batolík má mě takhle od startovní čáry a jakmile se dostane nad prohnuté plátno, tak se kouká dolů, má intenzivní pocit hloubky. V ten moment se batole zastaví a podívá se na mámu. Máma dostane do sluchátka, či nebo experiment, povel. Na základě toho povelu se nějak zatváří. A to přivětivě, neutrálně, mrzutě nebo odmítavě a smutně. Jestliže se máma zatváří přivětivě, naprostá většina dětí přeleze.
Jestliže se zatváří odmítavě, naprostá většina dětí nepřeleze. Jestliže se zatváří neutrálně, nevědí dobře děti, co mají dělat. A jestliže je depresivní, to má se na smutnou tvář, tak nevědí děti vůbec, co mají dělat. Dívají se nahoru, dolů, nahoru, dolů. Říkám to proto, abyste si uvědomili, že 6, 8, 9 měsíční děti, které vůbec ještě neumí mluvit, mají v hlavě programy, rozsáhlé programy, kterými se dalo říci na socioemoční chování. Emoční chování matky říká tomu dítěti, co má a nemá dělat. A to je zase výsledek, dejme tomu 40-50 milionů předchozí evoluce. Čili nepřicházíme na svět jako nepopsané listy papíru, přicházíme na svět s obrovskými socioemočními programy, které nám říkají, chovej se spíš tak, chovej se spíš jinak. Za další. Zhruba od 6. měsíce věku mezi matkou, případně člověkem, který mámu nahrazuje, to může být babička, ale budu pro jednoduchost říkat matka. A malým dítětem vzniká jev, kterému se říká vazba.